Jsem to nenatočil, ty jo. Dej mi to. Já jsem ho nechtěla přihodit, ty chtěla Mání, ty jsi jako Barbie. Má. Co mám říct, aby Svině. Chudá. Dominiko, máš ty koně vůbec ráda? Ne. To vidět. A tady to se má jako držet, jo? Ne, máš držet nohama. Představ si, že máš mezi nohama obrovský citron a snažíš se ho vymáčknout. Ten nejlepší pomůcka, kterou se kdy mohla vymyslet. No, jo. Ale to si nevymyslela ty. Je Těrdo! Je to Kopni toho koně, kopni ho! říkali, když jsem byla ještě. Nevomotávej se to kolem těch rukou. Kopni ho! Jako ve filmu! Jeho ségra je taková šikovná, už koní může být takový. A tak jako někdo nemůže, to prostě tak bývá vždycky jedno dítě je šikovný a druhý je tak. Doleva. Nedělej tohle. Ne. Protože taky dám něco na hlavu a budu za to cukat. Tyhle jsou vyvoněný, nebe taky špíny, nebe ty šamponi. Kecáš, prosím tě. Co? Teď jsem tahal 40-kový pytle. Betonu. Co? Vždycky, když jako by chceš zatočit, tak přitáhneš mírně tu otěž, to je to, co držíš v ruce, a protichůdnou nohou zatlačíš. To znamená druhou. Jako když se doleva, zatlačíš pravou. Ano, víš. To je rider. A netahej to nahoru, jak když jdeš na motorku, takhle spíš jako do kolena. Nech toho. Přestaň. A dolů. Jak vyhrožuje. Jak baletka, ty vole. Přitáhni si do kolen a řekni hu. Ty vole. Pojď sundat, ty. Vemte si tu věc. Viděl jsi to?